Jako, Zlatíčka, tak já já vás když tady... je to... Promiň, Helenko. Povídejte, já tam Povídej. něco pustím. Jo, dobře. Počkejte. Dobře. A já to zkusím si s tím nějak pohrát, aby jsme se nějak zvětšili. Vidíte to tam? Ano. Počkejte. Moment, já nás zkusím aj nějak zvětšit. Tady na to je nějaká možnost, aby jsme byli větší. Takže já to teda pustím ještě. Nějaká hudba? Je tam, slyším, slyšíš to? Slyšíš to? Ne. Ne. Tak to je Taky. dobře, protože to je hodně potichoučku, ale já se to tady snažím zvětšit. Mně to šlo, víš, aby jsme byli větší, no nevadí. Tak dobrý, stačí, Juhu. můžeme takhle zatím? Ano. Ano. Podívejte se, jak Macíčku. jsou No, ty kočičky úplně uklidňující jenom u takových videí, že? takovej balzám na duši, co, lidi? No. Já jsem při objevování vlastně plánování toho té mé části, nebo co bych chtěla já zmínit, tak jsem objevila tolik nových věcí o nich, co jsem ani nevěděla, že dělají ty kočky. A co třeba teďka tenhle týden jsi to našla, Helenko? No. A co jsi našla? Podělil Dobře, jsi s náma. tak jo, tak já třeba začnu a my jsme se domluvili, že každý uděláme ten svůj kousek nějak tak a pak to probereme podle toho. Já jsem třeba, já si tady podle těch not, počkejte chvilku, jak kde to máme, já si to musím najít normálně. Jo, já jsem objevila, že my víme, že ty kočky mají jako uklidňující a léčivou moc, ale že existuje vlastně obor, kterýmu se říká vlastně léčení terapie kočkou, tomu se říká felinoterapie. Slyšeli jste o tom? Ne. Ne. No. A já z tohohle nechci vycouvat, protože nám to potom zase tají protože já jsem si udělala pár fotek a i Videjka. no, z lidí, co vlastně oni nosí ty kočky, tak jako když víte, že vodí ty koně třeba do nemocnic, tak se nosí psy a vodí se i kočky do nemocnic a normálně oni je nechají těm lidem. A to je, musí být taková ta vhodná kočka, co vydrží ležet a nebojí se lidí, jo. A oni, Jo. jak oni tady koukají, a že oni jim normálně položí na tělo toho člověka a ten člověk je úplně, jako úplně takhle. To se nedá ani popsat, to jsou tak krásné fotky. A já jsem dneska přišla za mnou Lilinka moje, já teda se představím, já mám dvě kočičky. Tak. Jo. A jedna vypadá úplně přesně jako takhle, tahle. Já jsem se tě chtěla zeptat, jestli to není ona právě, jestli si Ne, natáčela video. ale je úplně přesně takováhle. A ona za mnou dneska přišla. A děcka, já jsem se jí normálně úplně takhle jako takhle jsem jí vzala do náruče, úplně jsem jí objela a teď jsem, já hrozně mám ráda, když oni vrní, když teda předou a teďka No. ona úplně, ta vibrace a to bylo tak něco kouzelného a najednou prostě to bylo úplně jiná energie, úplně to bylo nádherný, nebeský, být při ní, tak to bylo kouzelný. Krásný. Ano. Ale vydrží s tebou takhle, Helenko, když je, tak vydrží s tebou, je s tebou, viď? Jo, ona Vydrží s jo, tebou. ona spíš, ty kočky jsou, spíš mě mrzí, že já třeba mám tolik práce, že jako jenom ji obejmu a většinou jdu něco dál dělat. Tam je jedna z těch věcí, co právě mě na nich, jakoby, čím se od nich učím, je ta jejich trpělivost nekonečná, že oni absolutně ne, ti to nemají za zlý, že máš furt na práci, oni vždycky přijdou i po tisíce a po tisícáté se s tebou chtějí objímat, mazlit a vůbec je jim to jako, to je prostě, to je neskutečný. A nebo Helenko, ještě víš co, jestli ti můžu k tomu právě, já jsem to chtěla potom říct taky o tomhle právě, že když oni takhle přijdou a většinou tolik videí je všude kolem, že lidi jsou na počítači nebo si něco čtou, nebo třeba jsme takhle, jo, si povídáme a oni vždycky do toho přijdou a vyrušujou a Jo. prostě vlezou třeba na tu klávesnici nebo na tu tvoji knížku a on ne. Jo. Teď jsem Jo. tady a dej mi tvůj moment. A já Jo. jsem třeba takhle, že něco uklízí člověk, nebo teď vařím, nebo něco, a oni přijdou. A teď já si tak říkám, víš, ono vždycky něco je, my vždycky máme nějakou výmluvu a vždycky prostě je něco to důležitý, jo.
ale oni nás i učejí to, že bejt v tom momentu. A tak já jsem si to párkrát takhle uvědomila a říkám, hele, všechno stranou, teď mám 2 minuty s tebou prostě. Přesně tak. Live in the moment, žij v tom momentě, protože oni mají ten životek takovej hodně kratší, než máme my. Oni tady s náma zase tak dlouho nebudou, oni prostě žijou. Jakkoliv s nima taky máme, jako s lidma máme třeba trošku díl, ale s nima ne, tak já vždycky všechno nechám. Já tady s A tím trochu experimentu povídej, no. no, že třeba i na ty 2 minutky, nebo jak chce, prostě on si chce hrát teď a někdy to je třeba ve 4 hodiny ráno a tak to zase jako zase nelze, jo, prostě to vždycky jako pošlu Jo. přijít za chvilku, jako jo, ale že oni nás učí i jako, hele, ale ono to není zas tak důležitý a většinou to funguje, protože to předení, to brnění je pro mě přednější na tu chvilku, tak když můžu, Jo, tak si jo, jo. Teďka jsi mě dám. připomněla Davisku. Davisku, my to posloucháme furt. Víš, ty máš tu kočičku, myslím, nějak, že vám nepatří, nebo je to váš kocourek? Je to náš kocourek, nejdřív jako je původně od někoho jiného, nebo jako mě blbý to říct, že je od někoho, protože on je vždycky svůj. Ano. Jako všechny kočky a všechny bytosti, tak nemůžeme říct, že je někoho, někdo. Ale on k nám přišel od někoho a my jsme si ho zamilovali, protože nám pořád chodil na zahradu. No a to bylo zrovna na začátku, když začínala ta pandemie v březnu 20. A tak nám vždycky zpříjemnil ten den, že my jsme byli zavření a on hnedka přišel k nám a asi se divil, proč jsou všichni najednou doma pořád. A potom jsme uviděli inzerát na Facebooku, že někdo schání právě na u Těchově, kde tady bydlím. Takže schání tady tuhle kočku. A moje sestra se podívala, kdy to je ta kočka, ne? Tak jim napsala, jestli to není ona. Mysleli jsme si, že je to kočka. A potom oni přišli a terapíno. Takže Terapíno. jsme zjistili, že je to koce. No No. a představte si, oni si ho vzali teda domů. Já jsem myslel, proč jste jim to psali, když jsme ho mohli mít pro sebe. A on se stejně za týden zase ukázal a od té doby už prostě byl s náma. Wow. On je takovej podobnej jak tady ten, ne? Takovej barevně trošku, nebo trošku tmavší ještě. On je černý, ne? Já bych vám ho ukázal, ale on tady spinká na mém klíně. Já ho za chvilku ukážu. Já tady mám ty tvoje fotky, Daví, co jsi poslal, takže jestli to je on, že? A jo! A je Oh! tam. Oh! Tady je Krásný. Pepínex. Já nevím, co mám říct dřív, ale teď jsem slyšela video, kde to bylo zase nějaký ty známé osobnosti a oni říkali, že prostě zavolají ty kočičky, že mentálně jakože řekla, prosím, buď tam Václave, víš, u té Andrejky. A takže já tě mám ráda. A ona fakt, jak ona začala vysílat, tak on se tam normálně nasáčkoval a začal jí tam furt chodit a všechno jí to tam boural. Že oni jako jsou aj telepatický, to je o nich známý. Takže jsem chtěla říct, že možná jsem zapomněla, že my si je můžeme zavolat na to vysílání a oni přijdou. No, A ona přišla za tebou. A já jsem chtěla určitě. podotknout k tomu, co říkala Peťa s tou trpělivostí a s tím bouráním PC a tom přítomným okamžiku. To je úplně přesně normálně, když člověk začne třeba, já taky, že jo, hodně třeba toho počítače pracuju, nebo někdy začnu, že jo, natáčet, nebo cokoliv dělat, a nebo volám. A teďka oni zrovna, jak to vycítí, jak slyší ten tvůj hlas, tak oni začnou chodit po té klávesnici a já vždycky jako se to snažím jako mírně tak jako to a když už to nejde, tak ji nechám projít a teďka ona začala mi skákat jako na rameno, ta Lilika a to je prostě oni fakt v tom okamžiku a přesně, protože ty před těma lidma nebo kdekoliv nemůžeš najednou říct moment, jo, já tady mám kočku, jo, takže tě to jako naučí být trpělivý a nakonec si řekneš, že to vlastně je fajn. A mě to připomíná ty děti. Když jsme byli děti, tak jsme taky se neptali dospělých,
Hele, můžu si, já nevím, můžu tady s tebou být, můžu si na tebe sednout. A já vím, že teďka nemáš čas. A neptali jsme se a ty rodiče to a tak ty kočky to mají úplně stejně. No, to je to, v sumíru je to jedno slovo, který bych se omluvila. Já nevím, jestli tady můžu nadávat sprostě trošku, jestli můžu to Můžeš. vyjádřit, Můžeš. ale když já nevím, který slovo by k tomu bylo tak přesný, ale oni opravdu, ty kočky prostě nic nesere. Oni jsou takový, že nic neštve, no. Prostě to druhé slovo je pro ně lepší, protože oni fakt to mají na háku. A prostě ať spíš nebo nespíš, ať pracuješ nebo nepracuješ, prostě já jsem teďka přijdu a teď jsem tady já. Jo. Přesně tak, oni Jo, mají. jsou prostě autentičtí naprosto. Jo, oni Tak, jsou no. furt napojení. Já bych tady uvedla, že tento náš pořad dnešní je o všechno o kočkách, naše zkušenosti, to, co jsme se dozvěděli, to, co nám kočky dávají. Já bych se vrátila zpátky k té felinoterapii a pár těm věcem, co jsem zjistila. Možná to budu trochu číst, což je pro mě asi lepší, jo. Že nejenom, že kočka uzdravuje lidské tělo a duši, ale oni taky uzdravují sami sebe. A oni mají takovou tu vlastnost, že oni předou. A to jsem teďka zjistila třeba nový věci, že oni předou na frekvenci, která je nějakých, oni tomu říkají, je to zase uteklo, že 25 cyklů za minutu, což je nějakých 25 kHz, jo? Teda herců, pardon, 25 Hz. A normálně oni, když to teda člověk vlastně se na to na, když je člověk nemocný, tak oni za tebou žijou, přijdou za váma a teďka si na vás lehnou a stahují z vás tu negativní energii, což je o nich známý, nebo už ta jejich přítomnost. A teď to předení má vlastně uzdravovací potenciál teda pro nás, ale nejenom pro nás, jo, protože tato frekvence je uzdravná. Oni prej normálně tím, jak se málo hejbou, děcka, oni prej jak 2/3 dne prospí, tak oni žijou. My se potřebujeme hýbat, aby jsme byli zdraví. Ale oni normálně, jim prej stačí to předení na to, aby si spravovali, sebe uzdravovali ty kosti a svaly. Už jenom tím předením. A proto prej ta frekvence se používá i u člověka na uzdravování kostí a svalů. Chápete to? To normálně to No já nemá. musím říct, můžu tady vstoupit na chvilinku? Jasně. To předení, že ty kočky mají snad jako jediný tvorové, vlastně ty felins, nebo jak se tomu říká celkově, jako tygři, lvi, felines, já nevím, kočky, tak oni mají to předení a oni jsou vlastně jediný druh, u kterého jsem si všiml, že je tam prostě jasně vidět, že oni vyjadřují ty vibrace i tím tělem. Že my všichni víme, že máme nějaké vibrace, že jo. A tady je to úplně zřejmé u těch koček, že jakmile se cítí skvěle, cítí lásku, líbí se jim něco, tak prostě čím více jim to líbí, tím víc vibrují. A to je přesně to, co jsme se učili o těch spirituálních vědách, s těmi vibracemi. A když zase se jim něco nelíbí, tak syčí. Nebo dělají Jo. takový zvuk jako Jo. Ale dej mi, jak říkáš, o těch kočičkách Takže ještě. mně se na nich moc líbí ta jejich autentičnost. Dobrý, jsme tam. Slyšíme tě, Petínko. Já jsem vás na chvilku ztratila, Zlatíčka. Ale seš tady, takže možná u Jo, tebe to nějak slyšíme. vypadlo. Já jsem jenom chtěla, Davy, jak jsi říkal o tom právě, o těch všech kočičkách, o těch všech felines, tak oni, představte si, přesně jak říkáš, oni vlastně jako jediný teda předou z těch všech zvířat, ale věděli jste taky, že oni předou, jak říkáš, i ty velký kočky, i ty větší, i ty menší, střední, jakýkoliv, všechny různý plemena. No. Předou na té frekvenci, jak říkáš ty, Helenko, těch No. 25 herců je to, No, no, herců, no, no. tak oni všichni
předou na tyhle ty stejné frekvenci. No a to Všechny je ptáky. pravda. A teďka tady právě, že jsem se dočetla, že ale kočka jediná, že dokáže přijíst při nádechu i při výdechu. Jinak třeba ty ostatní šelmy, že oni předou pouze při výdechu. A já vám jenom takovou, po takové technické stránce vám řeknu, že prej dokonce do dneška, že se ještě nezjistilo, vlastně nemají věci jasno, odkud to předení Ano. pochází, že jedna skupina těch vědců si myslí, že předou vibrováním takzvaných nepravých hlasivek. Jo, že za 10 minut nám to skončí, tak to potom přitáhneme znovu. Nepravých hlasivek a jiní říkají, že kočičí vrnění je výsledkem elektrického impulzu generovaného mozkem, takže ta happy. A potom, že se jim smrští vlastně nějaký ty rezonování z těch svalů v hrtanu a v bránici a není jim to jasný, odkud to pochází. A ještě k tomu dodám, že oni nejenom, že vlastně přijdou, když jsou šťastní a spokojení, je přesně jak říká Davy, že oni dávají najevo ty vibrace navenek, jo? Ale oni dokonce léčí jedna druhou a sami sebe. Že třeba když je kočka jako ve stresu nebo je hodně nemocná třeba, tak ona normálně sama sobě začne příst a ona se tím předením uzdravuje. A dokonce bylo zjištěné, nebo že když byla třeba nějaká kočka v nějaký tlupě nemocná a oni jako obklopili ty ostatní kočky a začali příst, tak oni si mysleli lidi, že to dělají jako z nějaký solidarity. Ale oni to dělali tím, že vlastně ji uzdravovali, tu kočku, tím předením. Takže vlastně i To je úžasný. to její předení nás vlastně harmonizuje a uvolňuje. A ještě poslední třešinku vám řeknu, že prej astronauti normálně z toho profitují, že oni v NASA, já nevím, že jim posílali normálně, nebo posílají, že jim posílají pásky, videopásky, kde je ten kočičí vlastně to předení, aby jim to vlastně pomáhalo při tom, když jinak necvičí, chápete Já jsem to? doufala, že řekneš, že je kočka s nima v ty lodi a že se kočka vznáší takhle s No já nevím, jestli by tam ocasem. přijedla, ale to by tam možná syčela, ne? Já To by přemýšlím, že bylo teďka zajímavý. zveřejním ty naše fotografie. Když tak Ano. klidně mluvte a já se tady nachystám, koho mám ukázat první, tebe nebo Davy nebo Peťku? Tak ukáž Davyho, já Mně to ještě jeho úplně jedno. kočičku neznám. Jo, já Dobře. jsem jich tam poslal víc těch koček, ale dobře, já vám řeknu, která to je. Tak já tak. Dobře, a akorát, že oni budou možná trochu jiný pořadí, než to poslal. Tak Jo, počkej. já vám to když tak řeknu. U některých Jo. se zdržíme méně a u některých více. Tak. Takže. Jo, tak ten první. Jo, tak Jo. trošku zvětším, no. Počkej, pardon. No. Jo, ten první to je Pepínek, Pepíno náš. Pepino. To je on, jo. Ano, jo. Já jsem nejdřív, když jsem nevěděl, jak se jmenuje, tak jsem myslel, že je to jako holka a chtěl jsem mu dát jméno Monroe. A potom, Monroe. nevím proč prostě, ale Black Monroe. prostě je to Jo. Pepino, je to Pepino. Miláček náš. Já se strašně A těším. On je úžasný. Já jsem ho viděla je. jednou. Je to velký kliďas a jsme nejlepší kamarádi a mu říkám, že je to můj nejlepší kámoš. A protože v lidské říši nikoho takového nenajdete, si myslím, takový kamarády. Ne. A jo, A i v té vaně to je Pepino a Tak to byl počkej, řekni vzácný mě, moment, protože už mám z toho odejít? Jo. Klikni na to, Helenko. Můžeš kliknout na ně? Jako zvětšit je? Jo, Tak. Kliknul. Dobrý? Pořád je Stačí? to stejný. Pořád jsou malinký obrázky. Aha, jo, počkejte, aha. Mně se to tady totiž zvětšuje, ale vám ne, to je divný. Aha. A teď je to lepší? Furt nic? Takhle Pořád. je. Ale to Počkej. nevadí, ono je to si tak vidět. Počkejte, já to zkusím. To je, jaký je to moc malinký? Hodně malinký.
Je to jako, když No, to vidíme máš. všechny ty fotky, ty Jo, jsou takhle. nahoře. A já je tady mám zvětšený přitom, tak já nevím, jak se to teda Aha. dělá tím pádem. To je v pořádku, buď jako kočka, kašli na to. No, počkejte, možná to udělám ještě jinak, ale já nevím, já už vím, já to udělám ještě jinak. Povídej klidně, Davy, já to normálně. To je super, Dave, já to Mňaukej nachystám. Kašli na to, přesně, kašli na to. na to. Jo, tak Vymňou. teďka vidím vás dvě kočky. Jo, to se zdají trošku domotala, jak začnu trošku to, tak počkej, ale víte, co je největší sranda, že když člověk začne dělat, jste tam, Jo, jsme tu, jsme tu. že se tady nic neděje normálně, mě tady naskakují úplně nějaké divné věci. Tak to nevadí, tak. Ne, v pohodě, děcka, klidně, klidně to, jakože když na to kliknu na ty obrázky, tak se mě tady objevují věci, které vůbec nevím, co znamenají. Já kliknu na obrázek a mně se tady objevuje nějaká černá ikonka, kterou vůbec nevím, jsem v životě neviděla. Takže to tak prostě bývá. Počkejte, to tak Dobře. bývá. A Davy, proč byl Pepíno ve vaně? On má rád vodu, on se rád koupe. No, tady to jsem právě chtěl zmínit, že to byl vzácný okamžik, to byl Pepino ve vaně, tak jsem si to musel vyfotit, protože jakmile se pustí voda, tak Pepino vždycky Dobrý. udělá takový ten, Dobrý. jo, Pepino Šikulka ten obličej jako se zhrozí, Péru. že voda teče, ale jinak jako déšť mu nevadí, on je napůl venkovní, napůl vnitřní, domácí, takže on má to nejlepší z obou světů. To se mi líbí, že Já už jdu na tu může se vanovou. schovat před nebe s péčí a taky může si prostě cestovat kdykoliv, kdekoliv, kam chce, Tak. hovět si někde v keři, Jak se mu anebo tady chce? vrnět na mým klín. Vidíte to teď A teď je zvětšený nebo tam. malinký? Teď je to zvětšený. Teď je tam Pepíno ve Zvětšený. vaně. Aha, Pěkně tak já už kouká. tam mám jinou fotku, takže já to budu muset vždycky udělat, takže Aha. že to jenom stop share a potom načtu další. Můžu třeba tebe, jak ti leží na tom, na tobě? Jo, můžeš. Tak počkej, už to bude. Tak, share. Musíme to udělat jinak. Jo. Tak to byl moment minulý rok v únoru, kdy já jsem si pouštěl ve sluchátkách Eniu, a to jsem ji začínal poslouchat a ona mi způsobila to, že jsem začal brečet, prostě jako určitě emoce šly ven, za všechny ty léta potlačovaný šly ven. A co se nestalo, Pepínek přišel samozřejmě, lehl si na břicho, celou tu dobu, co jsem brečel, tak tam seděl, teda ležel a vrčel. A Takže předu, proto předu. říkal, jo, Předu. taky. A celou dobu Předu. tam byl. A ještě co chci říct, jak oni dělají ten mléčný krok, se tomu říká to ťapkání na vás. Tak většinou, Jo, co jsem si všiml, tak oni opravdu dokážou najít to místo, kde vás to bolí, třeba na jo. břichu, že cítíte, že vás to tam něco nějaký nekomfort a on to tam prostě třeba 10 minut takhle masíruje To jsi a dobrý, že pak si máš tam 10 lehne a minut? vrčí. 10 minut, Jo, Davy. hodně dlouho, jo. Tak To se je k tomu trochu dobrý. vrátíš. Dělá to tvůj kocourek? Můj Petí? vydrží tak asi hodinu a pak, teda, omlouvám se, já překecávám, můj vydrží tak minutku. Já od něj mám minutku a on prostě začne chodit všude po peřinách a všude po polštářích a začne i všude, jako všude kolem, jo, takhle. Tak já jsem jako, mě to hrozně pomohlo to, že jsem předtím vždycky všechno jsem musela mít hezký a načinčaný. Všechno bylo perfektní. Od té doby, co je tady on mě zase vyléčil tím, že já si říkám,
kašlu na to, jestli tady něco perfektní nebo načinčaný. Prostě když se zničí, já s tím počítám. Prostě on sem přišel, když se něco potrhá, poškrábeno, tak prostě smůla, no. Jediný jsme přikryli sedačku, jako to vím, kam on skáče, nebo to, ale jinak všechno na nič, já jsem se tak naučila, že mi na tom nezáleží. A prostě jsou to jenom věci a jako je tady šťastný doma, je tady šťastná domácnost. A To je vyjíždí přesně, to je přesně. venku, no. Davy, řekni mi, mám to změnit na jinou fotečku třeba? Nebo můžu to Teďka nechat to ještě? asi vypne. Teď to vypne, je tamhle Jo, z toho aha, 1 minut. jo, počkej. Pak řeknu. No jo. Jo, tak. Tak tady tahle ta fotka. Tady je pes, kterého jsme hlídali mamčine kámošce na týden. Ten nedávno odešel, takže posílám pusinky nahoru. A no, a je Pepínek, to je taková krásná vtipná fotka, protože Pepíno většinou, jak vidí psy, tak on vždycky prostě zdrhá od nich. A tady s tímhle se naučil být normálně v místnosti a nevadilo mu to. A to je jako výjimka. Takhle blízko byli. Wow. Jo. A můj výraz to vystihuje dost dobře tu situaci. Tě mají mezi sebou, mají tě tam jakoby takovou Jo. A ty neutrální. jsi tam úplně šťastný normálně, jakože by Je? už nic jiného nepotřeboval. To je minulý rok, to je, jak jsi už Aha. nechal ty vlásky narůst. To Jo, ti takhle to už rychle to dorostly je, vlasy, myslím, Davy. březen. Březen. To ti No, vyrostly trvalo to rychle. asi, nestříhal jsem si, myslím, že naposledy jsem to stříhal září 21. Takže jo, rychle. To už je dlouho, no to, že ty, hele, počkej, nemáš je další než my, počkej, teď nevím, Peťo, jak je máš ty, Já to tady ukáž, mám Davy, ty takový máš další tahový. vlasy, normálně. Mám tady, ale ty máš Možná teda, tobě to dorostlo pěkně, zlatí. Tobě to jo. dorostlo. Já myslím, že jsem minulý rok měla ještě krátký. Já jsem to měla takhle takový kratší, takže tobě to dorostlo za ten rok krásně. A to já jsem nikdy neměl dlouhý vlasy. Já jsem si to chtěl vyzkoušet v Lidl, protože Michael Jackson je můj idol. Tehdy jsem ho hodně to poslouchal. A to No. bylo nějak, když jsme natáčeli ten upstreamed film, kdy Jo. jsem si řekl, jak chci mít dlouhý vlasy, jak plejáďa. Jo. Takže back to cats. Back to cats. Já se Yay. vrátím zpátky k tomu, já jsem chtěla podotknout, co říkal o tom šlapkání. Pořádně nikdo neví, na co, jako proč to ty kočky mají, jo, ale oni prostě Já přijdou, to že jo, vím. to takový to a teďka začnou třeba, já mám dvě kočky a ta jedna to vůbec nedělá, jako výjimečně, ta tmavá, jo. Ale ta Lilinka, jakmile zjistí, že je někde pohodlníčko, že je tam polštářek většinou, tak začne šlapkat. A to je takový, oni říkají, že je to reflex od těch koťátek, aby stimulovali to mlíčko. Ale ono je to od toho jejich pocitu, No, to je který ono. má. A já tomu vždycky říkám, hele, kočko, jedna moje, to je ono. A já se jí vždycky, když vím, že to začne, přesně jak říká Peťa, já vím, že mám asi minutu, víc ne. Jo? Jestli máš 10 minut, tak to máš zlatou kočku, ne? A já říkám, super, je čas na masáže, tak já si, ona většinou, když leží u polštáře a začne, já říkám, tak já si nastrčím hlavu tak, aby ona mi to tak jako lechtala, ne? Abych Jo. cítila ty drápky, já říkám, tak kočičko, a teďka pracuji za svoje jídlo. A vy si tam dáváte polštářek, jo, pod to, Nebo ona aby vás to třeba, nebolelo? no ono, tu kočku, jako jí to nemůžeš přikázat, kdy aby začala, takže třeba většinou se to stane, když ležím na polštáři a usínám a ona ke mně naskočí najednou a chce, že tam bude, tak ona stíhá to svoje, tak začne masírovat na tom polštáři. Takže v ten okamžik já si tu hlavu Aha. nastrčím, abych maximalizovala ten... Ale drápky do tebe zatíná. Zatíná drápky do tebe. Pokud zatíná drápky, tak si tu hlavu trošku posunu, aby nezatínala, ale do určité míry mi to dělá dobře. Jo, jo, Ale ne jo, jako, že jo. vyloženě, aby zatínala. Jo. Jo.
Takže tak. A potom většinou pak ještě šlapka, třeba když je někde, jako když na peřině, jo, a říkám, no to moc necítím, ale taky dobrý. Jako to je zajímavý s těma drápkama, jako, že teda některý lidi jsou, nevím, v který zemi oni to dělají, že rádi jako dávají pryč ty drápky, jo, což je úplně neskutečný, jako to je, já to nechápu, jo, kdo to No, dělá, no, to jsou no, fakt no, lidi, no, kteří no. zpomínají, že nedokážou. Tohle zrovna jsem slyšela hovor o, já to jenom pozdílím, ohledně, to není ohledně koček, bylo to ohledně koňů, že Aha. někdo vlastně zničil kon, počkejte, vidíme to, nebo já posunu nás, tak. Vidíme Davyho. Vidíme s Davy. Jo, to je kočičkou. moje fotka. Je. To jsi chtěla ukázat, Heli? No. Já Jo. tady mezi tím, jak mluvíme, tak i ukazuju ty fotky, aby jsme se nezdržovali. Ale já jsem chtěla říct o tom koni, že to jsem slyšela zrovna včera. Kdo si říkal, že byl nějaký kůň, ale nějaký chytrý lidi prostě řekli, že ho vykastrujou, protože on byl hrozně, hrozně moc jako nadržený a potřeboval se vypít, ne? A že aby nedělal problémy, tak ho prostě, znáte to, vykastrujeme ho, konec, jako vykastrujeme se kočka, všechno. A on ten kůň prostě, jak nebyl schopen jakoby splnit si tu svou touhu a ještě mu to vzali, že ho úplně jako vykastrovali, tak on prej onemocněl hodně. Prostě to bylo jako hodně smutný a prostě nějak potom i zemřel, protože jako ty lidi, já nevím, co dělají s tím, že ty zvířata si myslí, že můžou takhle kontrolovat, takhle kastrovat a stříhat a nevím co. Oni si No to prostě je. pořídí tu kočku a aby jim neškrábalo něco, jo. No já jsem vám chtěla říct, že ty drápky, já mám takový ten speciální na ty jeho drápečky, že bych mu jenom ty špičky jako vždycky otípla, jo. Jenomže jsem to přestala dělat, protože jsem říkala přesně jak Davy, jak říká, že kočka je napůl venku a napůl doma, tak on taky jako má kolik chce svobody, jo, takže teďka je furt venku. Ale jde o to, že on, já vidím, že ty zadní tlapičky, že on to má úplně opilovaný. On je má úplně opilovaný, já nevím, jestli on šplhá někde na nějakou zeď nebo po stromech, strom to zřejmě neudělá, ale asi jak se vyskočí a škrábne, takhle jako se dostává na nějakou zeď, jo, betonovou, cihlovou. A on je má úplně opilovaný ty zadní, ale ty přední ne. A těma předníma, když on dělá, tak on je ty celý drápky. Vždycky to, takže já jako když je ta masáž něžná, tak to je dobrý, ale on většinou zatíná ty plný drápky. No. A on měl nějakou nehodu, je to pár měsíců a mně přišlo, jestli ono se to totiž stalo den po tom, co já jsem mu ty špičky, jako jenom malinký ty špičky, jo, ale já mám pocit, jestli to bylo, že on prostě byl zvyklý, že vyskočí a chytne se a on zřejmě prostě skočil a mohl třeba i spadnout, nebo já nevím, on pak měl, jako jak když někde spadnul a něco se mu tady zaseklo, měl obrovský absces. Já jsem si to dávala za vinu, takže od té doby prostě já ho prostě nechám. On si to tam někde na dřevě, jak oni na dřevě venku, nebo jo, kde oni si tam zatínají drápečky a takže jsem přestala tomu to dělat. No. Já se tě, Jo, Petilinko, nezasahovat. naťuknu tebe, protože když jsem u tebe byla v Londýně, už je to měsíc, ne? Už je tady. Je, no jasně, to funguje. Počkejte. Už je tady kolega. Jsem přišel a přesně, když o něm chci mluvit, já jsem chtěla říct, že Peris. Peťuli, že pro mě je kočka absolutním symbolem svobody a že ta tvoje Oho. kočka to úplně naprosto dokazuje. A tak to, co tě naučila, že nejenom, že třeba kočka uzdravuje, jo, to je neskutečný, ale ona je hlavně tím učitelem té svobody, jo. A ta tvoje kočka, teda ta je fest. Já ti řeknu, jako jak jsem viděla, teda, pardon, to je kocour a jmenuje se, dětská se jmena Čínu. hrozná. Počkej, počkej, počkej. On je, to je hrozný. Davy, vidíš? První přímý přenos, jestli nemůžu vzpomínat. Jo. Řekni první Já jsem přišel písmenko. pozdravit. Jmenuje se Vodk.
K. Kýlu. Kýlu. A Je to jako. normálně, to je taková, to je takový kocour. On ti normálně, jako protože naše kočky jsou zavřený v domě, jo, v bytě a nyní nechtějí jít ven, jo. Ale chci, už plánuju, že jim to tady jako nějak vezmu ven, ale Petina kočka, normálně, on přijde na chvilku domů se ohřát, všechny pozdraví svoji, potěší svoji přítomnosti a pak bye bye a jde zase. A Teď prostě zase, Petě se jakože už chtěl naučila. jít, jo. Už, on se jenom, to jsem měla těch pár sekund a zase už jde. On se půjde najíst, on teď přišel, byl celý den venku a teď on se nají a za chvilku se možná přijde. I když Zlatíčka, teď jsem si vzpomněla, že jsem se otočila, že je za mnou obrovský nepořádek. Já jsem vytáhla z půdního prostoru, je tady hrozný nepořádek za mnou. A věděli jste, že, když jsem si vzpomněla, věděli jste, že kočky, že oni jsou velmi náchylní na čistotu a na uklízený prostor, že oni nemají rádi, Jo. když jako se jim dá třeba na špinavý podnos mistička s jídlem, nebo prostě když je to nějaký pořádně neumytý, tak oni to Jo. nemají rádi. A to samé, když je, jsem teda slyšela, ale tady vidím na něm, že on, když je někde nepořádek, tak on si vybere ten čistý flek někde, jako když jsem třeba, když čistě, vždycky, když čistě povleču peřiny, jo, a všechno, a má tam ale přesto takový svůj chlupatý přehoz. Ne, on nejde na ten přehoz, on jde na tu čistě voňavý, to on prostě si tam vybere ten kousíček, jo. Úplně to vidím, Peti, úplně přesně, protože normálně, a navíc jednou z těch, teda teď chvilku to necháme, normálně jednou z těch atributů koček je telepatie, že máte někdo s nima zkušenost takhle. Oni jsou tak telepatický. Teď jsem na něj Třeba. myslela, aby přišel. To, Třeba, ale to je ono. že? Třeba, jak Já víme, že. například před chvilkou jsem myslel na to, aby byl tady a A přišel. on No, přišel, to to je jste jedna jiný. věc. A Přišel. co se týká telepatie, oni jsou úžasně telepatický, oni se domlouvají a i mezi sebou. A teďka normálně, jak říká Peťa o tom povlečení, tak to je přesně. Já vždycky, když začnu převlíkat postel, ať už je to svoje nebo jakákoliv jiná, tak normálně, a i když to dělám sebe potišejíc, tak tam přijde hlavně teda ta tmavá, ta Tyrinka, ta že ono má to turtle, jako želový kočička. Oni mají takovou tu srst. A ona normálně naťapká, ona je první. A i když se ji snažím, ne, tu, ona normálně na to musí šlápnout jako první. Oni milují úplně, když je to čistý. Jo. Vždycky říkám, tak jo, tak si na to třeba lehni, to je jedno. No. A někdy si s ní dělám srandu, že třeba vezmu tu peřinu, teda to prostěradlo, a když ona nejde pryč, tak to při ní přeshodím. A teďka ona se snaží najít cestu ven. A to je jedna věc s tou telepatií. A druhá věc je s jídlem. Já jsem vypozorovala, že vždycky, když začnu otevírat jako jídlo, tak jasný, že oni to slyší, hned přijdou. A já jsem si říkala, no ale počkej, ale tuhle jsem neudělala žádný zvuk jednou. A říkám, jak to, že jsou tady? Tak jsem normálně se snažila to udělat tak potichoučku, že jsem to ani já neslyšela. A přesto normálně byli tam. Oni prostě Oni se to naladí. cítí. Oni i to cítí, viď? Oni i cítí, že to, ono to smrdí. Jim to voní. A já vám chci ukázat, děcka, tady toto teda nahoře, tu garniš, jo? Tak Ano. máme takovouhle garniš nahoře je jako postel. Ty jsi u nás byl, Davy, takže víš, asi oni mají postel, děcka. A teďka vedle té postele Julie má hnedka garniš a poté se přichá, poté a hnedka vedle toho je skříň. A ta je ta tmavá, kočička Tyrinka, tak ona normálně si vylezená postel u Julie a ona normálně přechází po té garníži, ťapká a normálně přechází na tu skříň a párkrát, už myslím, třikrát spadla dolů, protože Julie říká, hele, dívej, tady je na zemi hlína, jo, protože ona zase spadla. Prosím A tě. že ona spadne na ty A před... květináče, tam něco rozbije, rozto, prostě dobrý. A jednou jsem to viděla, jak ona se úplně normálně přidržovala, teďka bum, ne. No, Tak si hele, a dovedeš to tam... představit svýho kýlu, co dělá venku.
No to jo, Hmm. já si vůbec nedovedu představit, co by on dělal, on by tady se stavěl na... Mně přijde, že ho slyším mňaukat, že zase chce asi ven. Ale že on, co by tady dělal, já nevím. Já jsem si všimla, že když já někdy jsem ho zatrhla, jako když třeba venku bylo hrozně ošklivo a říkám, ne, prostě budeš doma, neblbni. A on prostě, když fakt jako chce jít ven, tak začne tady dělat takový psí kusy a naschvál, normálně naschvál. A on ví, že třeba nemá chodit tam, kde jsou kabely, to jako nemám ráda, protože prostě všude tam elektrika, veď, a on tam něco, jo, bude. No, to je on, tak to je ono, ten čudla. Ještě s chlupatým bříškem. No, A... on je tak krásný na dosek, vůbec na pohled, on má tak hluboký oči, to je prostě... No, on takhle prostě si odpoledne přijde a takhle se rozvalí na tom, kde si najde. A mění ty místečka, někdy teda si vybírá tu postel, někdy je dole, někdy zase, no vybírá, mění to periodicky. No ale jak jsem vám říkala, že to tak on jako dělá na schvály, jo, já vidím, on i tuhle tady skočil na psací stůl, tam se snažím, jako ať nechodí, taky prostě nemůže si dovolovat všechno, takže on tady prostě Vidíte otíně. to tam teďka? Ty Jo, je noty? tady, Jo. je tady. Ale jsou to Už noty jenom teďka, krátce? vidíš? Můžu Vidíme něco ho. krátce říct? Jestli vidíte noty, já jenom se informuji, Jo, jestli to jo. mám... Ne, OK, tak povídej, promiň, Petino, No OK. ty ne. No. No a on, teď nevím, co jsem chtěla říct. On prostě takhle si vybírá ty místečka, no a takhle si jim vždycky jako takhle spinká. A většinou na těch zádičkách takhle spí s bříškem nahoru. To je jeho velmi častá pozice. Tak No. tady máme kočičky. Petra, víš, jak když spí takhle s břichem nahoru, že to je signalizuje, že se cítí naprosto prostě Bezpečně, bezpečí? viď? No, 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 Je, no. jo. Určitě, Davy, určitě. Ale co mě zaskočilo, minulý léto sousedka vedle tady píše, Peťo, posíláme ti videjko, podívej se, koho jsme viděli venku. A ona mi poslala a on takhle ležel na zahrádce. Takhle s tím bříškem a každý jako oni tady kolem chodí lidi kolem toho plotu a každý se tam tím baví. Že prostě Hustý. podívej se na něj, na toho drzouna, on si tady prostě jen tak odpočívá. To je prostě, jo, a lidi se tady rozplývají a tak já se, víš co, já tady na zahrádku ani radši na tu přední nejdu, protože to by se furt lidi s náma zakecávali kvůli kocourovi tady, jo. No To a on si je tam to. takhle leží. On je neskutečný, No. Davy. Normálně já jsem v noci, že jo, přijela v noci ve 4 ráno, Peťo, nebo o 3:30 jsem tě vzbudila. A normálně vystoupím z toho taxíku, všechno se zvládlo, Peťa tam čekala, prostě venku teď tma, že taxikář mě dovezl. On se mě ptal, který to je dům, ne, a já jako tam, asi tam mě, a teď to tam nemohl najít a ty jsi tam čekala. A teď normálně já vystoupím a Peťa, my jsme se objali a teď normálně tam někde, ona říká, tady někde bude kýlu. A teďka dovedeš si představit, jako Londýn, nebo to nebyl, to byl South End, ale prostě město. A teďka, že kočka není doma, ale tady někde na té ulici prostě bude kýlu, ne? Teď jsem málem vybuchla smíchy. A my jsme ho viděli, on tam normálně nikde čekal. On koukal na nás, víš? A najednou prostě utekl a jak by, on tam zná každý metr čtvereční a prostě někde zmizel v té noci. On je takovejhle svobodný tulák. No, a Davy, ještě jenom to, aby si věděl, ono tady je jako ty domečky, jakoby jedna budova. To bývala škola a ono to je udělaný prostě rozdělený takhle na ty domečky, ale vlastně, když se na to podíváš ze zhora, tak to vypadá jako jeden velikánský stavení. A tak jak vysvětlíš kocourovi, že náš úsek je jenom tady, prostě tomu nevysvětlíš. On prostě, když jsem si to teď tohle tak vzala, on vlastně si myslí, že všechny ty zahrady, mi tady padá, že všechny zahrady jsou jeho. Takže sousedí vedle mají psa, tady ty mají taky psa, většina tady lidí mají psy, některý psy i kočky, jo, ale tady mají psy. Ale on si tam drzede stejně, ještě jim pije i vodu, jo, já Ale říkám, pravda pane, je, že jako jo.
Promiň. Budem Pravda je, že jako připomínat toho, co jsou nemůžete nám nic právě. vlastnit, že? Nemůžete nic vlastnit, Ne, takže kočky a ne. všechny zvířata, jim nemůžeš vysvětlit, že tohle není jeho, protože oni neznají, No, co je koho. Takže jo, oni si drze jdou všude, prostě nezajímá. Nezajímá. A jasně. tady to vystihuje, prostě oni si dělají, co chtějí. A to ještě jsme se teďka dozvěděli, Zlatíčka, že tady vlastně několik stavení dolů, jo, jsou sousedi, který mají teplou vířivku na zahrádce, jo, jako pod takovým přístřeškem, ale prostě je tam přístup. A já jsem se dozvěděla, že ono se tam schází asi 8 až 10 koček. Oni, když to vypustí, tak je to tam teplý, jo, kolem asi zřejmě i jako, jak, jo, jak to je. A no, a oni mají dvě kočky, tyhle sousedi. A dozvěděli jsme se, jsou hrozně taky super lidičky, jo. Že ono se tam schází 8 až 10 koček z celého sousedství, mimochodem i náš kýlů. A já říkám, a to jako, kdy tady, a jak často, nebo oni, no, asi když není u vás, tak je u nás. Oni jsou tady všichni. A ještě Denis se tak smál, ne, můj přítel, a říká, hele, oni tam určitě kouřejí tu, jak se tomu u nás říká, kozlík, tu Nevím. trávu, tu, ten, víš, jak jim Trávu. nás, tu jejich trávu, Jo, na teplo. počkej, jo, počkej. No, jenom jsem... No, oni Anglii mají je jejich trávu. rádi. Anglii je to katnip. Katnip, oni Katnip. jsou z toho celý hotový, jako jo. Tak Denis se tomu smál a oni tam, představ si, je to asi zřejmě tak, pijou takhle mlíko, to si dělám srandu, oni tam mají tam, ale dali jim tam mističku s vodou, mají tam granule, takže prostě oni tam je o ně postaráno. A ještě k tomu, A že tady teda poštím, oni... co nám poslala Takhle Peťa. vysoko jsem održel pod krkem a říkám, ještě jednou sáhneš na tu kočku, tak se neznám. Jo, Úžasný. ty vtipy jsou skvělé. Jak zjistíte, že vám smrdí nohy? Počkej, to se musím trochu blíž podívat. Ona si čuchne. A myslíte, že kočka by to jako tak udělala? Ne, víte, co ona udělá? Jo, další věc. Kočky fakt jsou úžasní učitelé na tolik věcí, jo. Normálně, já jsem třeba, že jo, dělala, jsem čistila jejich písek každý večer. A teďka moje tyrinka, já nevím, která to začala dělat, ale už to asi přestali. Asi jsme jim to nějak nečistili důkladně, protože najednou se začalo objevovat prádlo, které smrdělo čuránkama, kočičíma, ne? A děcka z toho byly nešťastní, protože oni si chtěli vzít, že jo, ráno třeba tričko nebo rifle, který měli na zemi, a teďka zjistili, že to smrdí, a to fakt jako smrdí. No. A to má takový čpavek, ne? A teďka, co budeme dělat, ne? Tak na to chvilku to trvalo. A tak já jsem začala jí prádlo dávat jako nahoru a to. A říkám, musíme jim to líp čistit. A najednou No. vlastně můj syn Johnny, ne? On povídá, tak já to budu čistit. Děcka, on bez výjimky každý večer jde a vyčistím písek. Od té doby prostě já už 3 měsíce nečistím písek. Nevím, co to je. A to, takže to jako oni to takhle naučili, no. No Umí to to oni tak s tou čistit. hygienou, jak jsme říkali, že mají rádi to čistý, to povlečení a i ty čistý mističky, tak to říkali i s tím záchůdkem, jakože když se jim to nechá, tak oni kolikrát i lidi jako říkali, že se jim vykadili vedle toho záchůdku, že na to prostě drze nešli. Než mi to Jo. vyčistíš, tak budu chodit vedle. Jo. Víš, jako... A bylo vyloženě, když jim to nevyčistíš, tak mi se stalo dokonce, že jsem měla tašku na zemi a Lilinka, ta světlejší, tak ona, já vám za chvilinku ukážu Lilinku, tak ona normálně se mi vyčúrala, normálně do té tašky, co jsem přinesla s těma věcma, tak ona se do ní vyčúrala i na ty věci. To se stalo No. asi dvakrát. Víckrát ne. A jednou se mi přistihla, že se tam začíná uvelebovat, že chce, tak já jsem mu vyhnala, říkám, no, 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 no. A normálně je tam. Petinko, co znamená tento obrázek? Teda, že že Ježíš měl rád i ty i kočky.
Ježíš měl rád i kočky. Jak říkal, nechte děti ke mně přijít, tak tam zřejmě i nechte, jsou tam i ptáčkové, takže nechte i kočičky ke mně přijít. To někdo Jo. mi poslal, kamarádka mi poslala. A ten obrázek předtím, jak tam byla ta těhotná ženská s tou kočkou, tak ta kočka tam jakoby informuje a říká, ať se vám tohle to nestane, prosím, nechte vašeho člověka vykastrovat. Aby se, jako kočka říká, aby se vám tohle nestalo, nechte vašeho člověka vykastrovat, aby nebyli těhotný, aby nebyli doma miminka, protože kočka je jako pán domu, je středem pozornosti a nechce dalšího člověka, aby byl středem pozornosti. Já vám To je ukážu pravda. Lilinku, jestli můžu vám ukázat teďka Jo. Lilinku. A takový Sure. příklad. Tak tiče, hned to bude. Kde já to mám? Davy, no. Jo, tak to vám ukážu teďka. Ejda, už to tam mám. Tak. Je to takový, jako, to jsem si natočila dneska, protože ona přišla za mnou, ona normálně mi sedí na... To bude takový docela drsný. Ona mi normálně tohle dělává. Ona normálně vleze, aha, ona tady Takhle za není vidět. chybou. No takhle vleze a takhle se tam rochní na těch zádech. Děkuju. No tak to chápu, jak říká, že to je příjemné. A ona přitom ještě k tomu Takhle za... přijde. A takhle vydrží třeba 5-10 minut se takhle mazlí, tak ona furt a dokola a prostě úplně se otírá, je to schválně. To je úžasný. To je opravdu tvůj osobní masér, viď? No. A neutralizátor. A Peti, tobě taky skače na ramena. Mě třeba Pepínek nikdy takhle neskočil na ramena. Mně taky ne. Ale když třeba, pravda je, že když ho, jako já ho potřebuju někdy česat, aby fakt nebyl zacuckovaný, tak ho češu. A když už chce, abych přestala, tak on vyskočí takhle pacičkama, takhle si dá hlavičku a prostě takhle a už nech mě. Tohle, a nebo když teda z vany, když je ve vaně a má koupel, on teda jako od koťátka už je koupaný, je zvyklý, takže on jako na to je zvyklý, ale přeci jenom prostě už zase ta koupel, jo, tak prostě takhle pacičky zase, takhle si dá a to je takový roztomilý, jinak tohle nedělá, jenom když chce něco, jako už pryč, už nechci, už mi nech bejt, jo. A zakrkne, ale všude možně takhle přesně jako zepředu, takhle na hrudník, když vás budí, jo. Když je ráno, člověk ještě se probouzí, tak takhle jako na ten hrudník, ale zakrk Davy ne, zakrkne. No ta Ne. druhá mi to taky nedělá nikdy. Ne. Ona, když se chce mazlit, tak jako jo, taky skočí na záda na chvilinku, ale to je výjimečný. Každá kočka má svoji osobnost, jo, a je tak jako lidi. A teď si vezmete třeba tady na ty, to je příklad té felinoterapie. Oni na to taky mají vybraný kočky, jo. A tohle jsem se dívala třeba na ty terapie, které jsou s koňma, protože ono to má, že ty zvířata mají jako jsou docela úzce spojený v tomhle. A zase jsem zapomněla to jméno na tu hypoterapie, myslím si, že se to jmenuje, to je zase terapie koněm. A oni normálně na to S vybraný hrochem, ne? koně, cože? A hypo je s hrochem, No ne? Na dobře, tebe no si tak skočí hrocha. já to zjistím. Já jsem úplně Klikneme na neskutečná. to. Já Úplně můžeš neskutečná. Hypoterapie, ale to by se stýdil možná, že to hypoterapie. je to stejný. Prostě řekněme tomu terapie koněm. A oni normálně teďka hodně lidí, jak máte takový ty sbírky, že se sbírají na peníze na nějaký projekty, jo? Třeba od lidí, jo? Tak jsou No.
Je tam několik lidí, co sbírají na koně. Oni stojí prej, teď podle těch cen, někde od 90 do 140 tisíc korun za jednoho koně. Takže to máte jako jedno, jako drahý vojetý auto, jo? Jako dražší, to znamená jako fakt jako auto, jo? A oni prostě jdou a vyberou si toho speciálního koníčka, který je vhodný na tu terapii koněm teda, protože to musí být, on na to musí mít nějakou tu povahu, že jo, aj. A ty lidi třeba fakt na to, oni na to vyberou a potom oni s tím chodí a nabízejí to a teďka oni tam píšou, že my nestíháme, jakmile máš toho koně a teďka tady mluvím třeba o té kočce tady, jo, i, tak, ne, tak si třeba uděláš si webovou stránku, dejme tomu, a ty lidi a jako ty nemocnice si tě najdou, nebo ty místa, ty domovy důchodce a normálně pak ty lidi nestíhají. Jako, samozřejmě, že to je trochu placený, jakože to je tvůj čas, že jo, tam jít s tou kočkou nebo s tím psem, ale normálně to jsou takový záběry. Jako To je úžasný. úplně uzdravujou. To Třeba je úžasný. každá kočka by ne... Třeba když si vezmeme kýlu, jak znám toho tvýho kýlu, ten by na to nebyl, Ne. protože by nevydržel. Ne. On ne. Ale on je zase zosobněním prostě svobody, no tak to jako... My jsme si uvědomili, nebo takhle, Zlatíčka, já jsem si uvědomila, je to už teda asi druhý rok, že když takhle koukám po sousedech, jaký mají mazlíčky, buď to i psy nebo kočky. Takže ten vlastně i psy, i kočky, a i můžeš to poznat i na jejich dětech, že oni jakoby reflektují tu domácnost, co tam jako se děje. A všimla jsem si třeba jako vedle tady u sousedky, jakože ten pejsek se normálně chová. On má normálně osobnost jako ta sousedka a já jsem to, jako já nejdřív říkám, to snad není možný, jako když mi to, no, jako když jakoby zrcadlí tu energii doma a ten pes se prostě chová jako ten páníček nebo panička. A já jsem pak si uvědomila, že ten náš kýlu se chová jako on takhle přesně jakoby chce mít svoji svobodu, chce mít svůj prostor. A já jsem si nejdřív myslela, jako, že to je třeba jenom daný, že chce mít taky, jako, protože přijde unavený z práce a chce jako mít svůj prostor, ale on je i takhle jako obecně, že už vlastně má dost toho hlučného a už je tam, kam jde ven, chce ven. Jde, No, jo. Bye tak už jde. bye, přijď zase. Bye Bye Děkujeme za prezenci. bye. No, Jo, kocourkům. děkujem. No a tak mně přišlo, že on opravdu jakoby symbolizuje to, mám rád svůj prostor, nechte mě na pokoji, já když přijdu, tak vám dám tu pozornost na chvilku, ale zase Tam sebe. chci být nechanej. Tak a on opravdu, já říkám, no my jsme třeba během toho covidu, když byli všichni doma, tak Davy, jak si říkal, no my jsme ho měli taky právě přes ten covid, to aj jsme měli koťátko, on přišel Nosil jako taky masku koťátko. na tváři. No, ten vůbec, ten jo. Ten byl ještě koťátko a ten na nás vždycky čekal, když jsme měli tu hodinu na cvičení, no tak my jsme si chodili jako za parku někam, jo, chodili pravidelně celou dobu. A on si jakoby zvyknul, že my jsme odešli, on si vyspinkal, hezky za oknem na nás čekal a pak jsme se vrátili, dostal něco dobrýho a zase šel pinkat, jo, nebo jsme si hráli. Ale jako byl nechaný, měl rád svůj prostor. On se takhle jako furt nemazlil, jo. A nám to ale nevadilo. On je spokojený a my jsme spokojení. Prostě jak to chce, jo. Ale prostě on už od začátku i od toho koťátka chviličku s náma, ale pak si šel a chtěl být sám někde na křesle nebo na nějaký ty jeho, co jsme mu koupili, jo, ty různý takový na spinkání a tam si byl klubíčku a prostě byl tam třeba celý odpoledne. A mně přijde, jako, že jsme taky tak, tady takhle, jo, že si, on si drží i odstup od lidí venku, on není takovej ta přátelská kočka. A já jsem říkala, to je jak
To je jak, jako můj partner, že on prostě taky jako si drží tak nějak jako odstup. Já jsem taková, že hned s každým se bavím a jsem taková ukecená, ale on si drží hodně odstup. On je takovej, jo, a už zase jako se slušný, jo, ale jde. A já říkám, on nás normálně zrcadlí taky. On zrcadlí naši domácnost. A tak, Přesně. ale nevadí mi to. Já jsem ráda. Když je rád, tak já jsem ráda, jo, když je spokojený. To je úplně přesně, říkáš tím zrcadlením, že oni vlastně vycítí tu náladu a oni, když třeba ten člověk je v depresi nebo dlouhodobě, jako má špatnou náladu, takový ty občasný, to je jedno, ale sklouzne tady do toho a potom do nějaké nemoci, tak to zvíře to vycítí. A kolikrát si třeba to zvíře to bere osobně a začne to brát na sebe. A já jsem slyšela, že nějaký terapeuti, že říkali, že prostě k ním přišel člověk, který byl nemocný, a on řekl, nebo je, počkejte, jak to bylo, že ne, já už vím, to byl veterinář, který vlastně zjistil, že když k němu přišel nemocný pes, tak ten pes se vlastně schválně tohle přivodil, aby přivedl toho člověka, který, to byl nějaký terapeut, který dělá terapie se zvířatama a s lidma. A že aby přivedl toho pána, protože ten pán potřeboval jako vyléčit. A že ten pes to nedělal vědomě, ale že se tak zařídil, že vlastně ten pes dovedl toho pána. Jakmile se vyléčí ten pán, tak vlastně i ten člověk, teda i ten pes nebo to zvíře, ta kočka, že jsou potom v pohodě. Jako Že to zní, Helenko, to zní jako to, jak ten Joe Dispenza říká, že feeling creates healing, že ten pocit, co se vyprodukuje v nás, že vytváří to uzdravení. Takže i to ty, když vidíš To mám na zapomněla někoho. říct, co jsem tam neukázala. To jsem si právě kvůli tomu udělala. Ty kočka, pardon. No. Kočičí tričko. No, No. feeling great. Helenko, že feeling creates healing, že ten pocit vám Nám to zase trochu vypadlo, Petinko. A nebo ono se to vždycky po těch 40 minutách zruší, víš? Tak uděláme ještě jedno kolečko a potom to. OK, Jo? dobře, dobře, Helenko, kolik tady my máme? Už je 5:10, tak u vás je 6:10. No, To takže jsme už to máme. zvládli hezky být. No, no, Hezky jsme no. že dřív takhle a že máte ještě pak čas Jo, si já teda vyřešit ty teďka už jsem věci. to zmáčkla, to nahrávání, takže už se to nahrává, ať nestrácíme, on se mezi tím přihlásí ještě nám Davy. A jinak teda jako to je, ty kočičky, jako proč to vlastně říkáme, protože oni, my chceme jim poděkovat za to, kým jsou. Jako Hrozně oni moc. jsou, já jsem chtěla říct k tomu, že prostě co vlastně mě naučili kočky, jednak já jsem třeba 4 roky je chtěla, 4 roky jsem o tom všude mluvila a i možná tobě, že chci mít kočky. A představovala jsem si nějaký takový věci, jako Davy se ještě nepřihlásil, dobrý, abych to viděla, Texneme že mu, Helenko. Já to? mu textnu. Já mám mu No, jo, textnu. jasně, jasně, já budu Ano. povídat dál. Jo, Povídej, už tam Helenko. je, už tam je. Jo. Jo. Už je tu. Už je Davisko, tu. ještě jedeme jedno kolečko, jo? Hello, hello, baby. Halo, Hello. ještě jedeme jedno kolečko. Já jsem už se to nahrává. Já jsem začala vykládat o takový ten svůj příběh, proč, jak jsem se dostala ke kočkám, že jsem je 4 roky chtěla, ale pořád jsem měla výmluvy. A to, jak říkala Peťa, že jednak říká jsem si, budu mít zničený květiny, protože když si člověk řekne, nebo se někde dočte, že kočky ničí věci, tak tomu věří. Já jsem se třeba dneska setkala s člověkem, který říká, že by do Londýna nikdy nejel. Nikdy nejel, protože v Londýně je spoustu částí, které jsou špatné, kde se vraždí, kde se zabíjí a já nevím co. A že tam je spousta nebezpečí. Já říkám, to je úplná hovadina. Všechno to máš tadyhle v hlavě. Jo? A to stejný s kočkama. Jako, já jsem věřila celý ty roky, že mě kočky budou dělat nepořádek, že budu muset furt uklízet. Pak jsem věřila, že budu mít po květinách. Pak jsem věřila, že se nevyspím. A tohle všechno
je něco, co prostě člověk si někde vygooglí, takováhle hovadina, a potom tomu věří. A pak, když ty kočky přišly do toho mýho života, to taky musím říct ten příběh, tak já už mám dveře otevřený, mě tam ty kočky můžou přijít kdykoliv, žádná mě neruší, protože oni neruší vůbec. Jako absolutně. Oni jsou potichu, dokud se nevzbudíte. No. A No, možná ty tvoje. co? Jak to? Takové No jako, tak hele. třeba u nás můžu Jo, povídej, zlatí. takhle. Jo, že třeba Pepino u nás nemá záchod. My ho vždycky pustíme prostě ven. My jsme tady v podstatě v přírodě, se dá říct. A takže, ale jak je zima hlavně, tak samozřejmě vždycky přijde na noc, jenomže on spí třeba 3 hodiny a pak chce ven. Jo. Takže škrábe ve 3 hodiny AM a teďka někdo musí za ním dolů, balkon, a pak zase za půl hodiny je zpátky a takhle furt chce courat. Takže takhle to máme my. To je to samý u nás, Davy. U nás Jo. to je to samý. My nemůžeme pro něj mít ty jeho vlastní dvířka, protože tady ten kocourek by byl úplně ideální klient pro dvířka pro kocoury, protože on si, by si takhle u vás taky, by si chodil sem a tam. Ale my taky 3 hodiny, ano, oni to mají asi nějak s těma třema hodinama. U nás taky 3 hodiny. Někdy se trefí, že 4 hodiny, ale ze začátku to bylo snad asi rok, ty 3 hodiny, jo. Jo, a musíš dolů prostě a on mňauká. A když teda se nezvedneš, tak on začne dělat takové věci, jako co on nemá. A začne třeba vyskočit někde na poličku, kde nikdy neskáče, nikdy to nedělá, jo, jenom prostě, aby tě nasral, teda promiňte, jo, by ty si teda vystartoval za ním, jo, nebo začne kabely, že ví, že kabely ne, on jde za ty kabely a začne tam takhle šuchat s těma kabelama, jo, prostě schválně, aby ty si šla. Těma dvířkama, to by fakt jako on by, to pro něj by to bylo fajn, no, ale takhle my musíme vstát, no, a já se právě, jak jste říkali, že nám přišli do života, tak já teda, ten se mi směje, že no, kvůli něčemu jinému nevstaneš, ale když je to kocour, tak ty tiše jdeš a otevřeš pravidelně ty dveře, jo, a nic neříkám, prostě jo. On si tam takhle No. jde, taky Davy, chodí si na záchod venku a no a prostě oni jsou ty noční zvířátka, no, že prostě No. to tak víme, ale jak jsi říkala, Helenko, s těma kytkama a s tím nábytkem a No. s tím vším, že oni to jako, já spíš zase, já jsem si je taky strašně přála dlouho, ty kočky, ale a jakoukoliv, jo, prostě i adoptovat, i třeba starší kočičku, jakoukoliv, ale já jsem se bála, protože my jsme byli celý život vlastně v Londýně a celý vlastně těch 20 let jsme tam žili a někde u Rušní ulice, jo. A prostě já jsem se rozhodla, že jako já nechci být sobec a ty kočičky si vzít jenom protože já toužím jako mít tu kočičku. V těch podmínkách, co jsme jako vždycky někde, jako kde jsme byli a že jsme neměli vlastně i svoje, že se zase budeme stěhovat a ta kočička nemá ráda změny. Takže pak jsme byli u Rušné ulice, jo, tak to zase by prostě, to by nám ji někdo přejel a to. Takže celou dobu já jsem vlastně jakoby opravdu zaobrala takovou tu nesobeckou stranu. Vždycky jsem myslela na to zvířátko, že hele, to si nezaslouží tady bejt prostě, jo, teď já, že jsem onemocněla, tak zase, co by bylo, kdybych byla v nemocnici a kočička zůstala doma, že to není fér, jo, takže takhle já jsem celou dobu myslela. Až přišel covid a byli jsme všichni doma a k narozeninám i přes tu nemoc, tak právě jakože můj partner, ten říká, hele, já věřím tomu, že ta láska a ten pocit k tomu zvířátku by tě mohly jako uzdravit, protože jak ten, najděte si Joe Dispenza, feeling creates healing, že ten pocit toho štěstí a ty lásky vás uzdraví.
a že je to prokázaný a tolikrát prostě, když je člověk zamilovaný, napsal i knížku, Bruce Lipton napsal knížku Líbánkový efekt, kde to je, že prostě, když jsme zamilovaní, takže v tu dobu nejsou žádné nemoci nebo nic člověk špatného jako nepotýká, že je všechno krásný a je v plném zdraví. A takže to znamená i pro ten pocit z těch zvířátek, takže člověk, když je má i má ten pocit takovej krásnej. A najednou, Helenko, vidíš, jak jsi říkala, že jsou tady a všechno se vyřešilo. I jsem byla v nemocnici, byl tady, ale vyřešilo se to prostě. Nemáme ten dvířka pro něj, no ale tak vstaneme a má tady klidnou, takovou velmi tichou ulici. A je tady asi 30 až 40 koček v celém sousedství tady, takže tady je kočkový ráj, jo. On je tady šťastný a může si tady jít, jak chce chodit, jo. A je vidět, že je víc kočíček než kocourků. Kocourkové byly o hodně už starší a několik jich už i nám odešlo tu během těch 4 let. Takže on je tady takovej ten pán lvů v ulici, který tady ho šéfoval. A nic doma nezničil. On ze začátku jako koťátko chodil na ten záchůdek, ale potom, jak začal chodit ven, no tak on je furt venku a nemá potřebu tady něco jako ničit, škrábat, nebo jo, nezničil, tak jakože nějaký ty polštářky, ty jako takhle si dělá, jo, ale tak budíš, jo, ale No, nějaký, že by tady jako, víš, záchodem něco dělá. když to tak vezmeš, tak všechno, čeho se zbála, tak se stalo. Byla jsi v nemocnici, kočka ti chodí, kocourek ti chodí venku, čili on je neustále žije venku, vystavuje se v úvozovkách nebezpečí. Všechno se stalo a přesto jste to přežili a nakonec je z kocourka úplně nejsvobodnější a nejšťastnější bytost, jaká může být. A má Ano. nejlepší paní, jakou si může vlastně zasloužit jako dovolit, že jo? A tím vlastně, já si myslím, že ty kočičky, pokud je ví, že člověk, že jim je miluje, že by jim poskytl ten domov, tak ty kočky jsou schopní se přizpůsobit a být tam Způsobit. prostě s ním v tom prostoru. A je Ano. dokonce věřím tomu, že ta správná kočka, ta natura té správné kočky se najde i toho správného pána. Protože třeba naše kočky milují být doma, ale my jsme tu měli návštěvu kocouřín, já nevím, co to bylo, ale prostě holky přišly, holky přišly domů a slyšela jsem je na chodbě. Já říkám, co děláte holky na chodbě? My tady máme kočku. A oni ti normálně tam byl někde venku, tady v Brně, kde tady jezdíš, švíhají tady auta. A on normálně chodil venku nějaký, to byl asi kocour, taková fakt masivní velká kočka. A oni ho měli jako na chodbě. A já říkám, pojďte a zkusíme, co udělá, když přijde k nám domů, ne? A co budou reakce našich koček? A on ti normálně přišel, naše kočky úplně, když mají dva, oni úplně zdrhnou nebo koukají a utíkají pryč. A on normálně přišel, absolutně se s ničím neto, jak kdyby měl klapky na očích, šel rovnou do kuchyně, tam to všechno očuchal, vrátil se, šel do pokoje, tam všechno očuchal, vrátil se, čuchl k našim kočkám, ty úplně na něho takhle, a on prostě nic, suverénně odešel, zmizel a prostě to má v povaze. A teďka, když si vezmete, co přijde dřív, vajíčko nebo slepice, musíte dát kočku, aby byla ven, aby se z ní stala taková povaha, anebo naopak ta kočka si přitáhne toho majitele, aby mohla mít tenhle způsob života, jako co to je? Je úžasný. Kočka přijde tam, kam má přijít. Ona si vybírá, jako duše si vybírá všechno, tak kočka si vybírá, za kým přijde. To A jo. zrcadlí toho pána. Jo. Přesně tak. A co tobě zrcadlí tvůj kocourek? No, on je velký kliďas, je spíš, má rád jakoby klid, ale zároveň má rád i společnost, ale jakože ne jedno pořád, jako střídá to. A v tom se hodně vidím, že jako si vybírat, co zrovna, jak se cítí. A až jednoho začne nudit, tak přijde ke druhému. Takže tohle a je přítulný velmi, je uzdravující, prostě fakt opravdu přijde za váma a
Ale přijde za váma, když chce. To je rozdíl mezi kočkou a psem, že tam prostě nemůžu zařvat Pepíno a on přiběhne. Jo. Prostě No, no. ten se na mě třeba ani nepodívá, když řeknu jeho jméno. No, Není to cvičený zvíře. není, není, a to je krásné. Oni nám zrcadlí to, co máme být. Já jsem se s kočičkama úplně naučila, když přijdu domů a oni mě pomáhají se úplně od všeho rychle odpoutat, protože oni jak mají ten takovou tu, já jsem chtěla zmínit tu jejich nenápadnost. Oni jsou jakoby v rohu, jakoby úplně nenápadný stvoření, který jako lidi můžou jednoduše ignorovat a prostě je přehlídnout a to je jenom kočka. Ale tou přítomností vlastně vytváří takový ten element, jestli víte, jako když jsme byli ve škole, tak jsme měli rádi takový ty tichý žáky, co prostě jenom tak jako sedí a nic neříkají, zatímco všichni bojují mezi sebou o pozornost. A oni jsou takhle tiší a to vlastně, ty si řekneš, aha, on je ten, takže já už můžu být v klidu, protože je tu někdo, kdo uklidňuje, kdo jenom tak je. A to oni mají tady tuto schopnost prostě jen tak být. A mě to nesmírně jako úplně nabíjelo a léčilo tady toto. A říkám, oni prostě nepotřebují nic, oni jen tak jako jsou. To je fakt. To je fakt. A ještě takovou věc, jestli víte o, tady znáte to feng shui, ne? Ano. Tak tohle zrovna zase se mi připomnělo, někdo vykládal, že vlastně, když máte dlouho neuklízíte, anebo dlouho nic neřešíte, tak vlastně ty energie těžký se ukládají jako dole, při zemi, jo? A proto oni v některých chrámech prej vymetají, a jako v Ázii hlavně, vymetají koštětem a lidi neví, co tam vymetají, když je tam úplně čisto. Nebo oni vymetají ty energie, co se drží při zemi. A teďka ty kočičky vlastně, vy když je Jo. máte doma, tak nemusíte nic dělat, protože oni všude jak chodí, tak oni to tam prostě tu energii rozvěžují. Neutralizujou. To je No. fakt. To je fakt. Ano. No, to je a A je zvláštní, že taky to měl. třeba náš Pepino jednou, on se tak jako díval takhle úplně jako concerned. Teďka se seknul. Ukáž ještě. Jak se to seklo? Dobrý, Seklo se ještě to. jedno, ukáž. Ukaž, Davy, už se nesekáš. Mám něco říct, jo. Já jsem chtěl říct, že náš Pepínek, já jednou jsem pouštěl hudbu z reproduktora, který má takovou LED, že jakoby disco, to pouští takový barvy, jako disco takový. A teďka on se tak díval, co to je? A teďka on začal prostě pobíhat potom do mě jako nahoru, do patra, zpátky a mně přišlo, že on tam vidí nějaké bytosti nebo nějaký duchy. Že Jo. oni to vidí, jako víte? No. A ne, takhle nebyly tam nějaký, jakoby ty světýlka kolem? Kolem ty, Jo, to jo, byly ty tak to on světýlka, honil ty ale že světýlka, by ne? tam. Honil To jo, ale. světýlka. Jo, to taky, ale přišlo mi, že tam něco vidí víc, než Aha, jenom aha. ty světýlka. To je Že by pravda. takhle Aha. nevyváděl. Jo. To je pravda. Oni, když se na vás ty kočky kouknou, víte, že oni se někdy kouknou a koukají se jakoby skrze vás a oni vidí vaše energie a oni vidí i entity, protože ty entity, že jo, se tady občas pohybujou a oni takhle se zaměří a prej, že když se jim to nelíbí, tak oni začnou třeba jakoby poskakovat, jako že chtějí toho majitele chránit, jo. A nebo někdy oni sami, třeba sami ty entity kolem nich, takže oni, když začnou třeba poskakovat a nevíte, za čím skáčou, tak to je ono, Peti, co říkáš, David, že oni právě si hrajou s těma neviditelnýma to. To je Ano. zajímavý. To je zajímavý, zlatička, no. Já jsem vám chtěla říct, jako o tom, jo, třeba kýlu, jakože víte, jak kočky vám nosí dárečky. Jo. Některým lidem nosí myši, ale někomu prostě, jo, ptáčky, nebo prostě přináší nějaké tyhle ty úlovky. A minulý rok kýlu. Prostě já jsem nejdřív to nechápala, co se děje, ne? My jsme každý ráno na zahrádce, uprostřed zahrádky. Tam takhle
perfektně položený, takový třeba, já nevím, 20 až 30 centiáků velikánský nebo i víc, jako ty dlouhý peří, ne? I uprostřed zahrádky, já si říkám, to není možný, to přeci není možný, že by každý ráno tady letěl pták a ztratil peří takhle, jako jo. A pak jsem jako přistihla, že kýlu, nám to sem začali jako nosit. Vždycky to peříčko, já říkám, ty jo, to je nějaký znamení, asi on nám nosí, to je pro štěstí, tak jsem to začala jako schovávat do takového jako korejtka máme, jo, na zahradě, takový, to jsme to tam pod... Tak jsem to tam vždycky začala jako házet, vždycky jako, že děkujem, jo. Doufám, že se nikoho nezabil u toho, jo. Vypadalo to buď to od racka, my jsme tady teda u moře, racek nebo nějaký havran, nebo a nebo holub. Prostě já nevím. Ale přišlo mi to jako, že to je to dlouhý z ocásku, nebo jako co, kde to, ale kde to bere, jo. A tak jsem to začala sbírat a takže jednou se to fakt jako nakupilo, že toho tam bylo hodně, viď? A on to musí cejtit samozřejmě, že jo, oni to cejtí. Já jednou jsem přišla a ono to, jednou jsem přišla z práce a jednou to bylo takhle celý to korejtko jakoby povalený a všechno to peří z toho vytahaný ven. Já si říkám, to musel asi vítr tady rozfoukat, asi to spadlo a muselo to rozfoukat. Tak druhý den, tak jsem to tam zase dala. Jo, a druhý den přijdu, já jsem ho přistihla, kýlu takhle přes korejtko. A snažil se to, jakoby, on jak tou váhou svojí, jo, tak to převrátil a to peří z toho zase takhle vypadlo a on si tam, jakoby střežil ten, ty svoje poklady, jo, co přines. A takže prostě to peří, ale nikdy nepřines myšku a nikdy nepřines ptáčka. Ale nosil to peří takhle. A takže já jsem si říkala, no myši nenosí, protože tady je těch 40 koček, nebo kolik jich tady je, možná víc, jo. A takže myši se odstěhovaly. Je Tady tam žádný plný, myši. plný trh přesycený. To jsem vám chtěla říct, že Jo. teda Jo, máme... tak on se diverzifikoval na jiný typ biznisu a dělal peří. Dělá peří. To je super. To je Nám úžasný. bohužel Pepino přinesl jak i myši jednou i sýkorku. Síkorku. A ta sýkorku, my jsme si ji snažili zachránit, bohužel teda odešla, ale jednou přinesl myš, měli na zahradě, ona byla furt živá a snažila se od něho jakoby utíct, i když jakoby už měla něco s nohou. A já jsem prostě toho Pepína od ní držel, prostě ne, nechu. A on to bere jako dárek pro Hračku, nás. jako A hračku, já no, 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 jako dárek, že? nechju. A já Je, jsem je. ji prostě zachránil. Já jsem ji odnesl No, na pole a no, teď jo, ale oni, tak dostal to legrát. je legrační, jaký mají oni v tu chvíli, když on jako, ne, já ti ho chci chytit, nebo jaký mají zrovna v tu chvíli kukuč, že jo, takovej prostě... Jo. Já nevím, protože naše kočky nechytají, takže nevím, no. Nebyla si. I u kama, jednou jsem bydlela s přáteli a oni měli taky kocour a on taky takhle jednou přinesl, myslím, že živou, teď nevím, jestli to byl ptáček nebo myška, něco živýho při. Au, ale ten jejich přines i mládě králíčka. Oni tam mají králi, divoký králíky a on přines, to jsou neskutečný, jo, teroristi. A on přines toho králíčka taky, no. Ale živý to, on to nosil živý domů. No a prostě teď jako já jsem vám to přinesl, tak co s tím, ale taky přesně takovej ten kukuč, jo, oni mají takovej ten, já nevím teda jako jo, takovej prostě nevím, co s tím a pochválit, jo, teď člověk neví, co má dělat, máš ho pochválit nebo ho máš, co máš dělat, protože to je příroda, vej, tak ho zase jako trestat za to přeci To nejde, nebudeme, no. jo, tak taková Tak situace, asi vej. nic. Asi nic. Asi podle No, oni to pocitu, v no. sobě mají, bohužel. Oni No, to v sobě mají nějak zakódovaný. Ale viděl jsem i spoustu videí, jak psů, tak i koček, jaký normálně nějaký zelí. Bez problémů. Takže asi je jo. to i to, jako, co je dáte jako první za jídlo. A třeba jestli jim zachutná něco veganského, tak super. Ale je to tak zakódovaný, že rovnou jim dají kapsu s masem, takže
Asi Já je. si myslím, že To taky když David, vytváří ten lovecký. jo, když jim dávají lidi, vím, že hodně lidí, co znám, tak jim dávají jako to, jak se tomu říká, nevařený jídlo, nevařený maso. Jak se tomu u nás říká, Syrový. syrový, jo, syrový maso. Tak to my jsme mu právě, já mám pocit, že vlastně oni pak dostanou takovej tu chuť na krev. Aha. Protože on jako je možný, že když se jim dává tohle, to, že jsou zhýčkaný a dává se jim kočičí jídlo, tady ty všelijaký, co oni mají dneska, tak oni nemají potřebu jako něco lovit, nebo když mají bříška plný za prvý a za druhý nemají tu chuť na tu krev, takže třeba nemají ani tak jakoby chuť to dělat. A víte, že Možná jen tak. kočičky mají rádi trávu, že? Všimli jste si? Jo, No, se čistí. my máme na balkoně travičku jako takovou, jako zasazenou a někdy přes zimu se to nedá, ale teďka už jo, když oni chodí na ten balkon, ty kočičky a tak třeba hlavně Lilince, tak já jí utrhnu to a ona už, jak to vidí, tak prostě přijde a jí to takhle jenom za, jako pošimrámí a ona... A teď normálně já mám mají natočený video, jak ona to úplně žere. Ona sama s tím zápasy si to utrhnou, tu travičku, to už by museli být v té přírodě, ale normálně, když jí to takhle to, ona to celý to a ona je schopná třeba pětkrát, já ji natrhnu a ona to všechno sežere, tu trávu. To jsi mě připomněla, Helenko. Já jsem si vyndala to takový ty semínka na to. Zrovna než jsme začali s konverzací, já jsem tam mu uklízela jeho tu šuplík. A tam má právě ještě zbytek, tak jsem to chtěla, že mu to nasázím a on si, myslela jsem, že to dám ven a že si na to může lehat a může si tam jako to z toho brát nějak, on to vždycky rve, takže to musím nějak udělat, ale já jsem mu uklízela ten šuplík, tam má hřebeny a všelijaký všechno možný ohračky a to. A to se samozřejmě neobejde bez protestu partnera, protože on vždycky říká, to snad není možný, on tady má, kocour tady má dva šuplíky, jeden na jídlo a jeden na vůbec na všechny věci. A jako teď ani neplatí nájem, to je neskutečný. A ještě venku má takovou, domeček má venku, jo, takovou budku, když prší, jo. To je strašný. A já říkám, on platí svoji No, prezenci, svoji ano, přesně tak, přítomností a svojí svoji přítomnosti, no. roztomilostí. A tak by to mělo být. Oni mají předplaceno na mnoho let dopředu a proto jsem říkala, že já si dělám z té Lilinky strandu a říkám, aha, začíná masáž, mám minutu, tak rychle, budeš platit nájem honem, tak masíruj. Vydělej si na svůj denní chleba, ale ne, to je... A tak by to mělo být i s lidma, ne? Že bychom prostě, že my svoji No přítomností bychom právě. tak... Já jsem se vás chtěla zeptat na závěr, My bychom teda... neměli řešit nějaký nájmy. Ne, A jo, ne. Heli, pardon. Já jsem se vás chtěla zeptat na závěr, co byste třeba chtěli, jestli byste něco chtěli dodat k těm kočičkám, co byste chtěli říct, že jsme si to tady hrozně moc užili, podali Ještě. jsme si tu hodně informací neformálně, kdybyste chtěli někdo něco říct na závěr, David? co pro vás Jo, znamenají? já jenom jsem chtěl říci, co si myslíte o těch jejich očích, že oni dokážou mít takový ty úplně ty čárky, jak ještěři. Tak jestli si myslíte, že to s nima mají něco společného trošku, nebo spíš s nějakýma těma pozitivnějšíma rasama. Protože já jsem slyšel, že kočky mají společného s lirou něco. Jo, Lirami. já nevím, jestli jakoby s těma ještěrama asi ne, ale oni v Egyptě byli považovaní za svatý. A Ano. oni byli považovaní za vlastně průvodci nebo průvodci toho podsvětí, protože oni ty negativní energie, oni se jich nebojí na rozdíl od jiných zvířat. Takže oni jakože z toho důvodu, že dokázali jako se toho nebát, ale možná odsud, že by to pocházelo, ale nemyslím si, že by v sobě měli něco špatného jako. Je to zajímavé, jak říkáš, ty Egypťani, věděli jste, že oni je mumifikovali, ty kočky? No. Jo. Že Jo. oni, když mumifikovali lidi, tak oni ty kočky mumifikovali taky. Jako jediný ty zvířátka. Žádný jiný zvíře ne. Takže s těma očkama, nevím, ale je to zvláštní, jak říkáš, Davy.
To je fakt, no. A nejlepší je, když se jim rozšíří, to víš, že tě čeká nějaká legrace od nich, když Nějaký se jim útok. rozšíří. Jo, když si chtějí hrát, to je pravda. Víš, je to legrační. No já jsem vám ještě chtěla říct, i když teda jako pro vás nebo i pro lidičky, kdo poslouchají, tak si jako tak sám pro sebe uvědomit a zkusit si to nějak jakoby pozorovat kolem sebe. O tom, že když jako se s lidma člověk baví a řekneš, jo, že máš jako kočičky nebo že máš rád kočičky, a oni řeknou, to já ne, já jsem na psi, já jsem psovej, takový ty řeč, jo. A že jsem, já mám takových opravdu intenzivních kočko milujících lidí, kamarádů, asi šest, takže s váma teďka vlastně, když to, tak asi šest, sedm lidiček, jo. Co jsou prostě takhle, že je mají a že jim rozumí, že to jako chápou, jak to s nima je. A tak ale ty ostatní tak mají psy, jo, nebo třeba i tady sousedí. A tady v té části má hodně lidí psů, hodně. Tady je to fakt jako každý druhý má psa tady. A že je zajímavý, ty lidi, některý řeknou, já ty kočky prostě nesnáším a řeknou něco, co na nich prostě nesnášejí, jo. Řeknou, že nesnášejí, jak se o vás otírají, když chtějí jíst, nesnáší prostě, jak oni jsou takový mrchy, že prostě vůbec jako jim nic, jen nic neštve a jen si tak prostě chodí svobodně, jo, prostě nic jim nezáleží a takhle. A i když řeknou, že jsou jako psoví. A takže s několika těma kamaráda jsem se bavila a oni opravdu přisvědčili, že to je to samý, že říkají, že když má někdo rád kočky, takže nikdy neřekne, já mám rád jenom kočky. My máme rádi jako všechny zvířátka, jak říkáš, Davy, tu myšku, jo, prostě zachránit myš. Každý zvířátko, i ten blbej hmyz, prostě všechny zvířátka, i pavouky, jo, nezabiju, chytím, odnesu někam, jo, a to. Ale ty lidi, co řeknou, že mají rádi ty psy, tak jsme se s těma jako kamarádama kočkovýma bavili, že proč to tak je. Že my máme rádi všechny zvířátka a kočky i psy, ale ty to ví, že nemají rádi ty kočky a někteří řeknou, že nemají rádi ani jako jiný ty zvířata, že prostě psy, ty psy, jo. A tak jsme se bavili, proč to tak je. A jak jsme říkali, že oni vlastně jakoby reflektují tu energii doma nebo toho pánička. A nebo jakoby buď to reflektují, nebo doplňují, nebo jak bychom to mohli, jo, přemýšlejte, Odráží. přemýšlejte, že teda vlastně je, že ten pes, osobnost psa je, prostě je ten submisivní, udělá, co chceš, řekneš, přijde a prostě oni, ty lidi, je rádi kontrolují. Jakoby oni, když mají někoho doma a ten člověk se nenechá kontrolovat, nebo někdy je kontrolovaný, ale ještě ten pes je prostě kontrolovaný. Ale ty lidi, co mají ty kočky, tak to je zase jako naopak, že ty lidi jsou takový právě, oni ty kočky jsou svobodný a dělají si, co chtějí. Ta osobnost těch lidí, který má její rádi ty kočky, tak je úplně jiná. A takže víc a víc, co jsme to jako by pozorovali, že to fakt na tom něco je. A i teď teda je to pár dní, tak mi kamarádka volala, že jeden soused, že prostě se jí jako svěřilo, já nesnáším prostě zvířata vůbec, prostě to jsou, jo. A ona říkala, já jsem si člověče něco myslela o tom sousedovi, protože mě ti na něm něco nesedlo, ale jak tohle řekl? Já nesnáším ty zvířata, vůbec žádný zvířata, že mu to přijde, jo. Tak když tohle někdo Tak jako to bylo je, jasný, že? tak je to, má problém nějaký, ten člověk zřejmě má nějaký asi problém a Ale takže tak, no. já bych tomuhle rychle dodala, jinak máme 7 minut 50, Ano, takže bychom to ano. potom asi ukončili. A potom se ještě přihlašte a pak si ještě, když tak rozloučíme osobně, jo. Já bych tomuhle dodala, že vlastně znám člověka, který mi byl velmi blízký a nebudu jmenovat. A taky jsem měla úplně stejný jako pochyby, co to je vlastně je za člověka postupně.
A nakonec se stalo, že jsme spolu byli někde a on vlastně objevil se tam krásná ještěrka, ale taková fakt jako takovouhle hlavu a takhle velký tělo a normálně vykukovala za kamenem. A on normálně moje reakce byla. A teď on souběžně s mým překvapením vzal kámen a normálně to po té ještěrce hodil. A teďka já jsem nevěděla, co mám zareagovat. Říkám, co děláš? Říkám, já jsem byla úplně, já se nevěděla, to byl šok prostě, protože do toho otevřeného srdce je ještěrka, to je krásný, najednou prostě on ti po něm hodí ten kámen. A přesně, jak říkáš, Peti, to prostě ten člověk se potvrdil, že je prostě takovej, jo? A to bylo neskutečný, jo. Promiň, já jsem ti do toho skočila, no. Takže No, jestli mě chcete někdo potom ještě rychle něco říct na závěr, teda, David, třeba jo, pro... já bych jenom bych řekl, že tady ty lidi, co říkají, že nemají rádi zvířata, hlavně nemají rádi sami sebe. Ale potom bych chtěl říct, že miluju kočky v tom, že jsou tak meditativní, že oni prostě meditují. To můžete vidět, že nespí, ale jenom si tak jakoby sednou hlavu dopředu a mají zavřený oči a jenom tak jsou. A jak nějaký Buddha. Takže a právě v tom buddhismu znázorňovali ty kočky, že? Takový ty, nevím, jak se No. tomu říká. Jo. Takže to. Takže děkujeme, kočky. Mňau. Přesně tak. Já ještě taky řeknu na závěr, že jednak to tobě, Peti, že s těma psama a kočkama, že si myslím, že ty kočky jsou na takový, to ne, tím nechci umenšovat psy, absolutně ne. Pes má svůj vlastní prostor, to, který si zaslouží zase, aby jsme to tady zmínili. Absolutně, ale ty kočky, jak jsou nezávislí, jo, tak mi to připomíná, že ty lidi jsou prostě se nedokážou vyšplhat na tu nezávislost těch koček, nedokážou to pochopit a uznat a vidět v tom tu krásu. A tím pádem je potírají, jo? Že vlastně, že jsou to takový ty manipulativní lidi, co mají rádi prostě všechno pod kontrolou a tak a nemají rádi tu svobodu. No, takže to do toho nedozráli. A ještě za sebe teda, jako já, prostě kočky, to je daný prostě od vesmíru, od Boha, to je, kočkám strašně moc děkuju, jako to, asi tak, já jsem se chtěla tady zmínit, pak jsem se k tomu nedostala, k mé cestě do Maroka. Tam bylo tolik koček, že já jsem se si připadala trochu jako ten blázen, protože jsem všude chodila, hele, čuťu, a jsem si tam si nahrávala všude a teď oni koukají, co to tam nahrávám a já tam tyťu, tak já česky na ně mluvila, ne? Tak jsem to pak jako, ale v poho, to prostě, to už je jako tak. A byla tam jedna kočička, která prostě umírala, nebo jakože onemocněla. A v takovém tom té ulici, kde byly samé ty obchůdky a ty barvičky a ty jejich vůně a všechno. A teď ty Maročani, já jsem viděla, jak oni tam čím si krmí. A přišla jsem k ním a říkám, o. A oni na mě hned, nemáte nějaký lék? A já říkám, nemám, jako co potřebujete za lék? A no, cokoliv. A my si mysleli, že já umím čarovat, že já asi mám všechno, ale já říkám, jakože mě považovali za někoho, říkám, nemám. Ale oni, tady je farmacie, ne, jako lékárna, říkám, dobře, a teďka ti do mě vyjelo takový to, proto jsem tady, jako jo, že tohle je to, ne, že nějaký památky tady, tohle je ono, a to bylo to, ne, to přineslo takový štěstí neskutečný. Já jsem vám letěla do té lékárny a teďka jsem čekala, že ten pán mi řekne, že na mě bude koukat, že pro kočku. Děcka, ten lékárník byl úžasný, on normálně, já mu říkám, že potřeba lék pro kočku, že tam jakoby umírá, je ještě sick, jako, jo, že je nemocná. A on říká, jo, já tady mám, tak mě normálně vytáhl krabičku. Stálo to 2 eura. Já jsem čekala, a i kdyby to bylo 20 euro, kupuju. Stálo to 2 eura. Já jsem to koupila, nesla jsem to zpátky. Oni to jako natáhli do té injekce a dávali to. A já si myslím, že prostě na závěr chci říct, že ta kočička mi přinesla obrovský štěstí, protože jsem se potom ze všeho vyléčila, že prostě ty kočky ví, jako to bylo nejkrásnější, co se tam stalo vůbec. Jedna z těch nejhezčích věcí. Kromě lidí nějakých, jako, ale to je ode mě na závěr. Děkuji kočkám. Mě to hrozně dojalo, Halenko, když jsi mi to řekla poprvé, mě to hrozně dojalo tohleto. Ty bys to Že fakt dělala jako furt. stačí malý jeden skutek a že ty jsi zachránila tu, sice tu jednu kočičku, ale a dala si jí Nevím. šanci. Ona prostě má šanci, aspoň má prostě šanci, jo. Jeden ten živůtek a jedna malá dušička, že fakt jako to je tak strašně krásný. Že tohle by si měli lidi
uvědomit a že jiné jenom, že prostě budou si myslet třeba jako některý jsme si mysleli, je potřeba zachránit svět, to uděláme, ale že to vždycky jde Teď a takhle tady, co tady je, teď a tady dělat. krůčku, tak Jo. krůček po krůčku, dušička po dušičce. Takže já se moc loučím s váma a s těma, kdo nás sledují. A pořiďte si kočky. Jo, zachraňte je, zachraňte co nejvíc můžete, jestli máte zahrádky, domečky. Prosím. Ahoj. Ahoj. Ahoj.